Takže hezký dobrý večer. V kufru hrdiny dnešního večera budou pan Václav. Pane Václave, vy jste přijel ze Starého Plzence, vy jste přijel na hlavní nádraží. Ne, vlak z Plzence jede na Smíchov. Na Smíchov. Pan Jarda. Pane Jardo. Dobrý večer. A paní Alena. Paní Alena asi ráda riskuje, protože je v risku už po druhé. Už po třetí. Třetí. Paní Alena. A téma si vybírá pan Jarda. Pane Jardo? Poštovní směrovací číslo za 3000. Máme je tam? Pane Jardo, poštovní směrovací číslo Plzence. Jaké je poštovní směrovací číslo Starého Plzence? 33202. To není správně. To je správně. No to je správně, já to musím vědět, když tam bydlím. To nevím, Co je to za blbce? to je neskutečný. Pan Jarda má 3000. Paní Alena si vybírá téma. Nemoce v těhotenství za 10 000. To je pěkné téma. No já jsem ale chtěla nemoce v těhotenství. No co to je za blbost? To je amatér. To je Takže to budou holandští ministři školství. Pane Jardo. Zasvěte to a jdeme domů. No, máme tady i ceny. To je lednice, je v ní zima. Toho by se vůbec neměli pouštět. Víte, je to hovado. No to je. Toho by vůbec neměli pouštět do Že televize. dnešní risk asi pomalu končí tady. Pane Jardo, blahopřeji. No, ty jsem vůbec nechoď, Ivane, ty mi nechoď na oči. Chci ti něco říct, vlastně vysvětlit. Ne, já nechci už nic slyšet. Ivane, to se nedělá prostě tohle. Ty se zleješ a nepřijdeš na risk. Kdybys věděl, jak mi bylo v tom studiu, já tam byl úplně zavolal. Jsem všechno zvoral. Ten hospodský, co mi říkal potom. Ale já bych rád, abys to slyšel ode mě. Ne, já nechci nic slyšet, Ivane, mně bylo tak trapně. Fuj. Počkej, nechoď ještě. Zlobíš se na mě? Ale nezlobím. To je v podstatě moje chyba, no. Nejsem tak dobrý.